Ahoj. Ahoj. Dneska je poslední den projektu Navždy sebevědomá. A řekni mi, jak se cítíš? Úplně záříš, vypadáš bez, krásně. Úplně skvěle. Děkuji. Děkuji. <laughs> Děkuji. Ne, cítím se vám úplně skvěle. Hlavně je to prostředí tady, ta čistota, prostě ty ženský, které všichni září, tak to je úplná pecká, jako. A to tady dělá prostě tu atmosféru. Mhm. Jako, jako fakt Dobrý. <laughs> <laughs> Za těch osm týdnů uh, jsi si ušla poměrně jako dlouhou cestu. Řekni mi, uh, co pro to by bylo takové jako klíčové, jaké uh, jaký věci si řešila a co se ti podařilo jako uh, vyřešit. No určitě jako pro mě byl klíčový, uh, klíčový, ten střed toho projektu. Já jsem totiž ze začátku byla s tím taková jako úplně jako v pohodě, protože jsem měla ty oblasti, co se řešily na začátku, jako vychytaný spánek, jídlo a mhm. ten pohyb ho mám někdy až moc, a potom se to začalo trošičku tak jako uh, zpomalovat, zpomalovat u mě, že jsem začla začala jako ty věci víc jako řešit a vlastně jsem přemýšlela, aha, já vlastně jsem teďka třetí týden tady a jako, je to brutální, jako, co se tady jako děje, jo. A já teda jsem měla problém s hranicema a říkat, uh, neuměla jsem říkat ne. Takže, takže to jsem se v projektu naučila, nebo ne úplně jako v projektu, já už mám za sebou nějakou cestu. A, ale jako tady mě to úplně všechno jako docvaklo a bylo to takový, že tady se mi to podkládalo ty puclíky. Mm -hmm. Řekni mi, ty za sebe doporučila bys projekt vždy se bavit na dalším určitě. že nám Stoprocentně, běžte do toho. Běžte do toho. <laughs> jo, jako jo, protože Hlavně je to o tom výstupu z té komfortní zóny a to je prostě úplně nejvíc. Jako my si jedeme nějaký životy a jedeme si to tak jako pořád to, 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 a děláme furt ty stejné věci dokola a toto, to je prostě obrovský výstup z komfortní zóny. Jako, není to příjemný, není to prostě, jako někdy je to fakt těžký, ale pak si tam člověk uvědomí takové věci, že jako, by si asi normálně jako neuvědomil, jakože mm. fakt doporučuji. Super, moc děkuju. <laughs> Já taky.